Dámy a páni, jsem Andrew, vítám vás u další kapitoly u hry Mafia 1. Nevím, co naposledy byla výlet do přírody, takže uvidíme, co nás bude čekat dále. Co nás bude čekat dále? Kapitola s názvem... Merta. Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morella na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tom. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rána. Byl jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistě, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom... udělej, co musí. Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. No, pěkný. Takže... jo, to je dost možný. Je Vietnamec. Noviny! Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Dám ti novou čistou káru. A takovou malou specialitku, jestli chceš. Velice rád. Upilku? Tohle je blbej den, Tome. Až Frank uvidí Luparu, bude vědět. Starý způsoby fungujou. Dobře. A ten vůz je... jako toto? Zelená kárka. Omlouvám se za ten slow. Já nechtěl. Ale ty tady na mě netrub, bo tě jaký vytroubím. No, vypadá co ty. Cože?
Ale já se třeba po... Takže k Biffovi... Jdeme k Biffovi. Hlavně tady nesmím vytáhnout zbraň. Uvidí, co by se tady mohlo stát. Takže pane Biffe. Tome, tak o co jde? Slyšel jsi teď něco zajímavého? Co by mohlo zajímat Idona? To záleží. Nakolik bys jsi to cenil? 20 babek. Co takhle 40? Tak to vyklop. Ve městě je FBI, mají tu nějaký kšefty s Morelem, ale o co jde, nevím. Kde jsi to slyšel? Malej Tony vožral u černý kočky nějakýho chlapa a odvezl ho domů. Vytáhnul z něj spoustu věcí. Zajdi za ním. Tak fajn. OK. Díky. Prašulky mu nedáš? Nevadí. Bylo mi potěšením, Tome. Pohodě. Není problém. Najdi malýho Tonyho. Tam chcel někdo nebo co? No jen odpočte, tak je to správně. Jo, to je fajn, že potřebuješ nový šaty, ale nikoho to absolutně nezajímá. Určitě ne víc než mě. Trénuje nikoho určitě víc než mě, takhle jsem to měl říct. O, to se to řekl. To automaticky zasíná, ne? To je úlep. Je tak co to tady za situaci? Chlap? OK. Tak jo. Malý Tony. Všechno v pořádku, Tome. Taky časáček. Go get them boys. Na ně chlapi. Sedmý zápas zlaté série 1933 právě dnes. Los Devon Lancers hrají proti Empire Bay Canons na stadionu Armory. Na stadionu Armory. Jste, že jeden z týmů odejde z trofejí. Kapitán Bunny Smith po heroické sezóně plně zruší zvratu, povede své muže do zápasu, ve kterém mohou Lenceři získat první titul za poslední více než 20 let. Ne, to není. Co je s tím chlapem od federálu, co si ho vez domů? Přišel na drink, skončil u 10. Hledal lidi na hlídání nějakého úkrytu. Kde? V Oak Hill. Na rohu Pine. Dal mi 10 babek, abych ho tam odvezl a držel hubu. Vypadlo z něj, že radní Giloty vyjednal nějakou dohodu mezi Morelem a FBI. Chystali se tam na někoho zakleknout. Proč nám to kurva neřek? Ale řekl to mě. Hned jsem s tím šel za Frankem. On to Donovi neřekl? Ne, ne. Co se děje? No řekl bych, že velký špatný. Nastup do auta. Fakt, jo. Tak
OK, takže dojedou proto. Jdeme na to. Ježišmarja, to vaše řidičské umění, to je normální úlet. Ty zatrub, že jo? Pohodička? Pohodička? Aha, se musím nějakou vylebit trošku lépe. Jeď. Hej, ty, vy to fakt děláte absolutně schválně, normálně. Tak je to daleko. Oh boy. Poškrábal zmilák. Nemáš zrcátka nebo co? To fakt v té době řídilo jenom podle jednoho zrcátka? Jo? Má taky jenom vlevo. Tak je to asi jenom na straně řidiče. To je zvláštní. Tady to bude. Doveď mě k těm účetním knihám, Franku. Musíme se držet dál. Můžeme být úplně blízko. A taky ho nesmíme ztratit, takže... Kam to jen s tebou jedu? To by mě taky zajímalo. Vůbec nevím, co jsi chtěl říct. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Někde musí mít nějakou slezinu. Ba-da-da-da.
Jsme hlavně opatrně. Bo to troumedí mě docela dost jakože ohrozilo. Pak to bude tentokrát, Franku. Doprava, jo, okej. Do hajzlu. Snad tě nevezou na letiště, Franku. No. Jsem taky zvědavý. Tyhle sledovačka. Jsem si to vzal za pikáč, ty. Airport? Možná jo, čeče. Letiště. Pane bože, oni ho chtějí odlifrovat letadlem. Kurva drát, tohle je blbý. Co mám dělat teď? Mám k němu dojít nebo co? Vez nevím. Na chvilku si počkáme teda. Já bych měl jít asi k těm lidem, ne? Aha! Aha. Co je to za lidi? FBI? Jeden mi zamával odznakem a vytáhnul mě ven. Hej, jak dlouho to ještě potrvá? Co chce dělat s tím kvérem? Jako. Co to dělá? Přede mnou se nemůžeš schovat. Co to dělám? Poslední varování. Je tamhle. Jdu na něj. Jsme s tebou hodit. Ticha se tu letadla vypadá.
Jdu do boku! To ještě potrvá. Mám každou chvíli letět. Že by dokud ten jejich vězení neodletí. Boj. Musím trošku víc nenápadnější. Jo, ono to nebude víc nenápadnější, aha. Kar číslo 5. Nebo tak. Práskači a účetnictví. Tak dostali Caponeho. A tak teď skončí v base i Ennio Salieri. Dneska je dobrý den, kamaráde. Něco je. Jsem mu oddělal molotova. Jeden je tady někde. Docela hlučný. Odchuť. Jo. No, i tak se to dá říct. Tak, davaj. Co se tady? What? Jako vážně, jo?
Tak to je dobrý úlet. Okej. Okay. Kdo by tohle čekal? A nezdá se mi, že mám čím dál tím méně nábojů? Skončí v base i Ennio Salieri. Dneska je dobrý den, kamaráde. Je? V jednom z těch hangárů čeká Nicoletiho. Bože, to bolí. A co? A. Běžím do krytu! What the fuck? Nemám to střílet! Kde seš? Ah. Ida. Třeba náboje. No, tak tady máme doupelky. Tam byl. Je jich tady fakt hodně, jako, neříkám nic. Ne. Fuck.
O! Oh, to povíde. Tak to těbe. Tak mi právě došli do psa. Kde je v baráku? Haleme se. A ten váš bude se vyřízený. Ho! Tak vylez! Jo, povídej. Takže. Hej, tak to by dobře bylo asi, ne? Tohle je vtip. No já skoro taky. To je fajn. Zatím byl ten mi pořád jeden. Haleme se. OK. Jo, munice. Tohle je dobrá vysávačka. Sangáru 5. Tome. Franku. Posílá mě Don. To jsem si domyslel.
Mrzí mě, že si to zrovna ty, Tome. Chceš mu něco vzkázat? Přál bych si, kdyby se to vyvrbilo jinak, ale Morello mě nakonec dostal. V pořádku, můžete vylézt. Morello mi nabídl prostý obchod. Do nový účetní knihy za naše životy. A letenky pryč odtud. Už si ty knihy předal? Nejsem pitomec, Tome. Jsou v bezpečí. Morello čekal na tohle. Tohle je klíč od schránky v Grand Imperial Bank v centru. Slíbil jsem Morellovi, že mu ho dám, až bude letadlo připravené k odletu. Před odletem si ho měli vyzvednout jeho lidi. O ty jsem se postaral. Pošli do letadla. No tak máš, Elis. Nastupte si. Franku, musíš letět s námi. Teď to nejde, zlato. Jen se ještě připoutat. Máme tu ještě s Tomem nějaké důležité jednání. Ale Franku... Nastupte si, Marš. Kvůli Elis. Kvůli mě. Nastupte, sakra, do toho letadla. Zaplatili? Jo. Teď máš výplatu dvojitou. Doprav dámy kamkoliv si řeknou. Ano, pane. Děkuji ti, Tome. Pane bože, Franku. Proč jsi od nás nenechal pomoct? Asi už jsem z toho chtěl ven. Tak nebo tak. Jsem unavený. Z věčního lhaní svojí ženě. Z věčního kontrolování auta před každou nedělní výjížďkou. Z věčního čekání na den, kdy mi Don provrtá čelo. Zatraceně, Franku. OK, tak se jdeme do Grand Imperial Banky pro účetní knihy. Dobré odpoledne, pane. Kde tu máte bezpečnostní schránky? Kolegy opatroníš, pane. Díky. Kolegy opatroníš. A mě nenápadně. Dneska je krásně, co? Aha. Aha. Pro nějaká past, mě cítím. Doufám, že se držíte dál od problémů. Aby že jo. Potřebuju přístup k bezpečnostní schránce. Na Franka Coletio. Ach ano, pan Angelo? Jo. Pan Coletti se zmiňoval, že možná přijdete a že vás máme pustit. Prosím, pojďte za mnou. Roj bankovního úředníka? Ok, ok, tady to samý policajt. Thank you.
knihy jsem našel a všechny stopy po sobě zamet. Salieri se na nic neptal. No, Frankovi mluvil naposled na jeho pokoji. Pak už nikdy. Moji hoši jsou z tebe nervózní, Marku. Jen jsme se Sergiem přišli vyjádřit úctu, to je celý. Franka jsem znal dlouho. Skoro tak jako tebe. Dobrý chlap. Chytrej. Věrnej. Věrnej svojí ženě. A taky věrnej svojí dceři. Zaslouží si uctit Eniel. Možná. Ale já teď musím koukat na náhrobek se jménem jeho dcerky. Je to mizerie. OK, takže omerta je za náma. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Můžete lajkovat, zanechat další zděme ze své přátelé. A do další kapitoly nechci vás síla pro vás. Reload!